Vlastně celá ta kauza vznikla, myslím si, jako součást nějakého politického předvolebního boje. Myslím si, že tam bylo nešťastně zvolené ze strany paní Šojdrové načasování. Já nevím tedy, jestli to byl záměr, nebo jestli to skutečně bylo nešťastně zvolené. Nicméně, co já o tom vím, tak ona to v podstatě jako myslela jenom jako politické gesto. Věděla o Dubsově schématu takzvaném, což je návrh Lorda Dubse, který je bývalé Vintnovo dítě a který v roce 2016 dokázal prosadit v britském parlamentu dodatek k zákonu imigračnímu s tím, že do Británie se přesune určitý počet dětí bez doprovodu. To také se stalo, přesunulo se tam 250 dětí a paní Šojdrová víceméně vzala tuto iniciativu jenom jako víceméně inspiraci pro českou vládu, která by v případě, že by se rozhodla pomáhat, to znamená přijmout, ať už tedy z Řecka nebo z Itálie, nebo i přímo ze Sýrie nebo z Libanonu, nějaký počet uprchlíků, tak aby se primárně soustředila na děti, protože to je asi nejméně kontroverzní záležitost. Navrhla tedy tyto nezaopatřené děti z řeckých táborů. Mimo jiné řekla, že by to mohlo být třeba číslo 50, ale rozhodně to neznělo jako definitivní počet. A protože se to ale dostalo velmi rychle do médií a dostalo se to velmi rychle i mezi politiky, tak z toho vznikla kauza 50 syrských sirotků, což je v podstatě mediální konstrukt, dá se říct. Reportérka Markéta Kutilová má postřehy z Libanonu a v DVTV řekla, že na Blízkém východě děti bez rodičů sice jsou, ale v drtivé většině se o ně starají širší rodiny a že k nám by ani nechtěli. Je vůbec komu pomoct? Já si myslím, že určitě je komu pomoct. Já musím říct, že mě ten rozhovor tady na DVTV velmi rozčílil, protože tvrdit, že sirotci neexistují a že není komu pomáhat, je prostě absolutní blbost. Tam v tom rozhovoru bylo řečeno, že sice jsou sirotci, kteří ale o ně je postaráno v rámci nějakých širších rodin nebo v rámci nějaké komunity, což sice ano, úplno dětí tomu tak je, ale úplně dětí tomu tak není. A já sama jsem na základě toho se rozhodla, že zaprvé jako zjistím, kolik kde je sirotků, což se téměř nedá zjistit, protože v Sýrii je válka. Nicméně existují sirotčince, které existovaly i před válkou, takže to, že by nebyli sirotci v této společnosti, je zkrátka dezinformace. A já mám obavu, že Markéta Kutilová ty dezinformace nebo dejme tomu neúplnou pravdu, prostě v rámci toho rozhovoru použila několikrát. Je to její způsob žurnalistiky, ale já osobně, a myslím si, že nejsem sama z novinářů, kteří jezdí do krizových oblastí s tímto typem žurnalistiky, mají velký problém. Nicméně pojďme zpátky. Jaká jsou tady fakta? Ty se spojila se sirotčincem Mambidži? Já jsem se spojila se sirotčincem Mambidži, který sám o sobě stál už před válkou. Víceméně začal fungovat v roce 2003. V současné době tam mají 18 sirotků nastálo, úplných sirotků. A potom tam mají 865 dalších dětí, které mají buď pěstouny, nebo se jich ujala širší rodina. Nicméně ani tato rodina by třeba neměla peníze na to, aby se o ně starala v případě, že by jim ten sirotčinec nepomáhal. Takže oni jim pomáhají finančně, pomáhají jim i se vzděláváním těchto dětí. Tím pádem vlastně ten samotný sirotčinec se stará o téměř 900 dětí. No, znamená to tedy, že pokud by některé země, jako Československo a jiné země, se skutečně chtěly postarat o nějaké sirotky, nikoliv tedy děti bez doprovodu, kterých je plná Evropa podle všeho, ale o skutečné sirotky, tak šlo by to tedy lépe udělat, pokud by šlo o děti, které jsou teď v těch řeckých a italských táborech. Jak se na to díváš? Na ten model pomoci, který by byl skutečně realizovatelný? No, ono je to samozřejmě všechno velmi komplikované a já si uvědomuju, jak je to téma vlastně výbušné, zvláště u nás. Nicméně, v Sýrii, a to mi i řekl ředitel samotného sirotčince, je plno dětí, o které je potřeba se postarat, nicméně oni jsou schopni se o ně postarat, jim akorát chybí finance. To znamená, že Česká republika by například mohla poslat finance konkrétně tomuto sirotčinci nebo dal jiným sirotčincům, ale sám ten ředitel mi potvrdil, že prostě mají přetlak těch sirotků, kteří by potřebovali péči, je
velmi mnoho teď po válce. Oni nemají ty kapacity. Oni sami třeba například v tomto konkrétním Sročince by potřebovali dostavět další budovu, kde by, protože zatím mají jenom 13 místností, kde ty sirotci mohou bydlet a potřebovali by dalších 24 pokojů. A říkal, že mají žádosti i z jiných měst, kde by bylo potřeba postavit sirotčince. A on doslova řekl, my máme na to zkušenosti, máme lidi, ale nemáme sponzory a peníze. To znamená, že to je jedna z možností. Co se týká přesunu těch sirotků, tak myslím, teda ne sirotků, ale teď dětí bez doprovodu, kteří jsou... Nemusí být sirotky. Ano, kteří a většinou ani nejsou sirotky, děti bez doprovodu. To jsou zkrátka děti, které buď se mohly i někomu ztratit po cestě, nebo je rodina vyslala do Evropy zkrátka, aby jim třeba zachránila život, nebo je ušetřila určitých traumat, například v Afghánistánu, nevím, na verbování k Talibánu, i když zrovna v Afghánistánu si myslím, že tam je problém ještě větší s nezaměstnaností mladé populace, protože je tam velký počet mladých lidí, kteří zkrátka nemají práce a tím pádem absolutně žádné možnosti. Také největší počet těch dětí bez doprovodu v řeckých táborech v současné chvíli, alespoň podle statistik, které já jsem si našla, podle řecké vlády a UNICEFu, je z Pákistánu a z Afghánistánu. Konkrétně, já dokonce mám i ty čísla tady. Pardon, teď jenom se musím podívat, ale každopádně nejvíc jich z Pákistánu, 32%, 29,95% z Afghánistánu, ze Sýrie necelých 15% a z dalších států 22%. Promiň, Markéta Kutilová, ta reportérka mluvila o Libanonu. Nemůže tedy tam být situace jiná? Nemůže mít informace o tamto, tam třeba nebyla? Myslíš, že to bude podobné? To je pravda. V Libanonu samozřejmě ta situace v současné chvíli je taková, že Libanon už v průběhu posledních 3 let se snaží uprchlíků zbavovat. Protože je to 5milionová země, do které přišel 1,5 milionu uprchlíků. Tam bylo jiné schéma než například v Turecku, kde turecká vláda, což bylo určité politické gesto, se rozhodla, že se o ty uprchlíky postará sama. Ve většině případů to bylo tak, že měli zdarma školství, měli zdarma zdravotní péči. V Libanonu tomu tak nebylo. Ta vláda prostě sice ty lidi přijala, ale nestarala se o ně a tím pádem se o ně starali humanitární organizace, včetně OSN. No a teď je ta tendence, politický tlak na to, aby se ty lidé zkrátka přesunuli zpátky do Sýrie a tím pádem vlastně začínají dělat problém s registrací i těm humanitárním organizacím, právě včetně OSN. Nicméně stále, já jsem si to ještě ověřovala, tak stále kromě 70% těch fondů, které šly původně na pomoc v Libanonu, tak pořád stále platí. Ale je tam samozřejmě tlak na to, aby se ta pomoc snižovala a aby ty uprchlíci postupně odcházeli. Také ty podmínky, v kterých oni tam žijí, jsou daleko, daleko horší než třeba v Turecku.